on dirait presque en français, un moment de régression délicieuse dans le bonheur du cirque et peut-être aussi le bonheur des souvenirs de cirque. Tak vidíte, začali jsme jako loutkáři a skončili jsme jako cirkusáci. Bylo to pro nás takový dobytí Paříže. Tenkrát jsme tam odjeli za tátou s naší mámou. Bylo nám na 4 nebo 5 let. Já bych teda zase rád připomněl to kouzelný mládí vpřed. Ale nechám rozhodnout pane velvyslance. Ze slušnosti. À la promotion du cirque dans l'ordre des arts et des lettres. Bravo!